Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alexander Nauka. Filipe, já se vám nenalil, já se omlouvám. Pardon, pane doktore. Já jenom mu naleju, pak bych vás představil. A proč mě jenom? Nechcete taky? Já tady mám, já jsem vám zapomněl nalej, tak skleňku, já bych ještě ale pan přidat, doktor Nauka... Můžu dostat přidat? Můžu dostat ne, ne. Já věděl, že s tebou se bude nalejvat ve velký. A proto jsme tě dali tadyhle vedle Filipa, no. Ten má doma bar, víš? No. Tam jsme mohli dělat ty hodiny kytary. Tohle pro mě? To bylo moje, ale vemte si to. Já přidat. Přidat, jestli můžu. Já jsem ti přidal. Ne, to bylo moje. To vzal pan doktor. Ne, tohle si nechte, pane doktore. Lenko, já ti přidám, ale nedělej tady dusno, hele. A pí přiměřeně společensky, jo. Děkuji moc, děkuji jsi moc. Jsi přišla vyprahlá, člověče venku docela vlhko. No. Pane doktore, tohle je vaše teda? Vy mě máte teda. Já bych nerad udělal chybu, jako. Ale čí je tohle? Já myslím, že vaše. Ne, tohle je moje, to vím. Tohle bude moje. Tak na zdraví. Tak na zdraví, na zdraví. Tak počkejte, až si naleju já, ne? Tady kolem vás lítám, jak Fredka, a oni se začnou připíjet. Tak na zdraví, tak na zdraví. Tak ještě jedno. Pane doktore, jak bych vás měl nejlíp představit, abych vás představil výstižně v rámci oboru, který děláte. Já jsem psychiatr. Všeobecný psychiatr. Proto jste tady. Tak. Ale vy vedete nějaký takový velmi vzácný institut, jo, který přesně jste tak sám založil s kolegou? S kolegou, doktorem Ondřejem Fialou, neurologem, jsem založil Institut neuropsychiatrické péče. Neuropsychiatrické péče? Tak. V čem se to liší od psychiatrické péče, že děláte i neuro? Přesně tak, přesně tak. A když je někdo jenom... Psycho? Psycho? Ten může taky přijít. Taky může přijít. A vy si zařídíte, aby byli neuro. Vždycky něco najde, vždycky se něco. Ale tak, prosím vás, já bych začal takovýma velmi obecnýma dotazama. Ano. Třeba tady ty sociální sítě, jestli jste to zase, jsme to tady probírali, jak se to zveřejňuje a teď ty zprávy a přetisknou to média, a pak se to vrátí a tak dále. Ano. A teď se o tom všude diskutuje pořád, jak nás to ničí a že nám to všechno pípá, že jsme z toho magoři a já myslím, co si o to myslíte? Já si myslím, že to bude morem 21. století. Že to bude morem? No. Uh-huh. Proč myslíte? No podívejte se, kolik běžného dne nám to ukradlo. V těch 20 už... hodin trávíme hodiny a hodiny na těch sociálních sítích. Teď už je součástí toho, že vás otravuje, kolik jste na tom byl hodin. Přesně a tak? Zase přibyde ta chvilka, když si čtete, kolik hodin jste na tom byl. Přesně tak. No ale někde ten čas musí chybět. Ten čas, který tady věnujeme těm sociálním sítím, jsme ještě před 20 lety přece věnovali něčemu úplně jiné. Ano, no to máte pravdu. Co nejvíc ubývá kvůli tomu? Je o tom nějaký takový dohad? Těch výzkumů je asi celá řada. No, ubývá toho, co je asi všem zřejmé, toho přímého kontaktu mezi lidma. Jo. No ne, ale co to třeba, jako, co to ničí, že mám mobil a komputer, notebook no. Člověk je samozřejmě společenský tvor a pro nás jsou strašně důležité ty emoce. A ty prostě přes ty sociální sítě nelze úplně tak dobře vnímat a předávat. A jde to, ale není to taková pecka. Není to úplně ideální, není to ta opravdovost. Jo. A co? A hlavně zkreslují tu realitu, ty sociální sítě. Protože jak byste vzpomínal, tak celou řadu některých maličkostí dokáží zveličit. Ano. Člověk tam filtruje to, co tam takzvaně postuje, dá tam jenom tu realitu, kterou on chce prezentovat, ano. Což pak na ty ostatní může vlívat, jako vplývat negativně. Že oni všichni se těší, radují, zpívají, tancují, ale to, když je někomu špatně, tak to tam moc často nedává. Prosím vás, no ale už jste měl třeba pacienta, který
u kterého byste mohl říct, že on k vám přišel v důsledku toho právě, že měl nějaký trauma ze sociálních sítí, nebo... To ještě přímo ne. Ještě já ne. Jsem dospělý psychiatr, já myslím, kdybyste zeptal dětského psychiatra, jo, tak by vám to... Tam už to je? Myslím, že ano. A vy jste se věnoval taky spojení psychiatrie a médií, že jo? Tak. Ano. A v jaké oblasti? No, my jsme společně s kolegy, s mojí paní manželkou, která to dělala, postgraduální studium, sledovali... Jste to jak... řekl tak stydlivě s paní manželkou? Proč jste neřekl křestní jméno? S Lucí Naukovou, s mojí manželkou, která je taktéž psychiatra, no, s Luckou. Dobrý večer. Jsme dělali výzkum, jak jsou psychiatrická témata v tom diskurzu v tištěných médiích, jak je o nich pojednáváno. Jak jsou znázorňována, vyjadřována, jo? A k čemu jste dospěli? No, dospěli jsme k tomu, co jsme tak nějak tušili a předpokládali, že bohužel většina těch sdělení není úplně pozitivní směrem těm duševně nemocným vůbec v psychiatrii. Jo, že se to používá vždycky v negativní konotaci. Tak se to snaží pojmout nějak senzačně, zveličit nějakou maličkost, upoutání na tu agresivní složku nebo na... No, oni vám řeknou, že jinak nemají proč o tom psát, jo? Já tomu všemu rozumím, ale je potřeba si říct, že to má praktický dopad, to, jak o tom ty novináři píšou. A o tom se už jako ví poměrně hodně, říká se tomu Vertruv efekt. Jak? Vertruv efekt. Vertruv efekt, to si budu muset napsat asi. Utrpení mladého Vertra. Jo, to je podle Vertra. Přesně tak, to je GT. Ano. A ten, to je podle Vertra. Ten trpěl, že jo, neopětovaná láska, pak si vzal život. A už vlastně v té době po něm pak následovali ty mladíci, kteří si brali život a snažili se to napodobit tak, jak to bylo v tom románu. Aha. Takže tam to získalo ten název a my o tom víme teď mnohem víc a zrovna ty sociální sítě ten Vertruv efekt dokáže opravdu multiplikovat. To znamená, když známá osobnost spáchá sebevraždu, tak tomu se pak říká takový ten copycat mechanismus, že se ty sebevraždy pak v tom světě zase s nima roztrne jak pytel. Jako dochází takový nápodobě. Aha. A to se kdysi říkalo i o trestných činech kriminálních, že když to vidějí, tak se objeví několik pokusů, tak, nebo řada pokusů udělat to stejně, i když třeba neúspěšných. Přesně tak. No ale vy jste říkal, že teda ten Vertruv efekt způsobují i média, právě tím, když třeba znázorňují negativně ty lidi s nějakou... Pojednávají o sebevraždě, ale pouze jedním směrem. Aha. Nemluví o tom, jak lze třeba předejít duševního onemocnění. A my teď už máme další efekt, zvaný papageno, jestli víte, odkud je. Papageno? Jo. Nevím. Nevíte. To je kouzelná flétna. Aha. A vydáváte takový elegantní názvy pro strašné věci? A to se nevymýšlel já, ale to vymyslel jistý Rakušan. Aha. A s tím mají velké zkušenosti. Oni třeba ve Vídni někdy v 80. letech se rozhodli, že o sebevraždách se nebude psát metru. Že se nebude psát o tom, jak lidi skáčou pod metro. Protože si tam se to rozjelo, jak tam začalo jezdit ponoukalo metro. To další ponoukalo to lidi. A jakmile o tom přestali psát, tak to kleslo téměř k nule. Téměř k nule? Téměř k nule. Co se týká sebevraždy v metru. Skokem pod metru. A to je to papageno? Ne. No, papageno něco jiného. No, tohle je intervence, která vedla k tomu, že ty novináři o tom začali psát, jak si respektive vyhýbat se tématům, které pak způsobí. A on to s nima někdo domluvil? Přesně tak. Jo. To byla taková iniciativa, přesně tak, a ty novináři na to vyslyšeli. Aha. A ten papageno je, když dokážete prodat jistou myšlenku pozitivní v tom ohledu, že někdo zvládne tu situaci kritickou nějak jinak a pozitivně to přestane, tu krizi. Aha. Takže když se o tom lidi dočtou, že to někdo zvládl, tak jim to zase dá nějaký pozitivní příklad. Jak to a má to tenhle efekt pozitivní? Jako. Přesně tak. A prosím vás, co se děje s chlapama, aby mě zajímalo, jak to vypadá? No, prý se neblízká úplně. Ne. Neblízká se? Neblízká. Já jsem četl, že padá plodnost, to mě nevadí. Ale... Co ještě se děje? Muži se necítí být tak silní, jak se cítili někdy. Aha, tak udělají nějaký blbost. To ubírá zase na ty potenci, protože když ten muž se necítí, byli jste jako v konflikcích, když nemůže dát jako... najevu tolik, zvláště teď po tom, co se děje, že jo, teď všude kolem, ano. Tak ten mu se trošku zatahuje, ale to všechno má i vliv na to, jak pak se dvouří. Já jsem to četl, že to je biologicky daný, že jsme zničený trošku chemicky a tak a takový. Pravda je, trochu, no. Jo, ale takhle psychicky, co se děje, tak je čím dál víc, jak si mužů, který na sebe dbají, že jo, těch metrosexuálů. Adonisův syndrom, ano. To je Adonisův syndrom, jo.
Tak když o sebe muž nadbytečně pečuje, ano. No to si myslím. No. A to má plno chlapů tohle. A to je zase jsme u těch sociálních sítí, no. Jo. Protože tam to někdo jako ukáže, že jo, byl někde v posilovně, že jo. No posilovna teď... to vůbec už. To jsme na tom stejně. Prosím vás, máte s tím nějaké zkušenosti, že to... Je to pravý, ta posilovna? Nemám takové informace. No ne, tak jako nic proti tomu samozřejmě, ale já mám pocit, že všichni cvičí a ty, co nejsou v posilovně, dělají jogu. Já bych se spíš přikláněl k ty józe. K józe, já myslím, chápu. Myslím, že my potřebujeme spíše sklidnit no. Ty době, který jsme. A že je dobrý se někdy jen tak válet, najíst se? No je. Co? A jenom lalkovat čumě do stropu. Já myslím, že proto ty pacienti se vrací, protože jim vždycky právě říkám, že mají zvolnit. Zvolnit? Já myslím, že mají zvonit, no tak ne. Zvolnit, no ale takový, co se dřív považovalo handlivě, ležíš, čumíš do stropu, to je dneska ozdravná kůra. To je meditace. To je návrat k sobě samotnému. No, velice potřebný. A případně, že usnete, tak je to ještě léčivý, že jo? Krátkej, rychlej spánek, určitě. No, co by, kdyby vám bylo zle? Kam jdete vy? Tím, že jsem z takové psychiatrické rodiny, tak my si to doma všechno uvaříme i odservírujeme všechno. No, ale tak... Já to nevynáším zatím jako někam. No zatím. Zatím, no. To pak bývají pecky, že jo. Měli psychiatra v baráku, to byla bomba. Jako. Ale každý psychiatr by asi taky měl mít svého psychiatra. To je ano. No. On je plný těch příběhů od těch lidí, že jo. A vy nemáte nikoho? Zatím nemám. No, tak jestli se někdo může přihlásit. Tak mi dejte, když tak vědět, já se na vás mrknu. No. Moc děkuju. No tak uvidíme se. Budu děkuju. Se těšit. Taky. Alexander Nauka. A teď poprosím Lenku. Lenka nám teď zahraje. Ráda. Já se s vámi pro dnešek rozloučím. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Lenka Filipová. Svět se mnou házel sem a tam, štětcem z vrásek klíčil moje tvář. Já déšť nenechám smít jedinou z nich, s časem nesmlouvám, vždyť nejsem hokynář. A kolik lásek v duši zní, a kolik šrámů po nich má. Vítr mi nezhojí ani jediný z nich. S každou tou jizvou teď o kus líp se znám. A s každou hádkou prohranou a s každým smutným milováním vážím si víc a víc těch tichých dní bez zbytečných žabomyších klání. Krásnou krajinou i nevlídnými pustinami netrápím se dávno tím, kudy kroky mé jdou, když kus té pouti půjdu ještě s vámi.
svět se mnou smíkal do všech stran. Přiznávám, já mnohdy nechala se. Teď víc sama sebou už snad rozpoznávám. Vábení slepých ramen řek v celé jeho krásě.